Počkej, já ještě zaparkuju. Odpovím chatu. Ahoj, kompere. No a vás si vezmu, holčičky, to víte, že jo. Holky, sednout, klid. Já si to tady musím zaparkovat. Jo, a to vás dám ještě tady dolů, protože to byste nespadli. Hele, a dost. Kesi, sedni. Belo, sedni. Tak půjdem taky, ale až to tady zaparču. Akorát jsme všichni dorazili, tak to je hezké. Ale klid, vymrňousci vzadu. Ještě trošku. A už tady jsou zajetá, dobře. Tak tam, když bude chtít zajet, tak si myslím, že zajede dobře. No jo, holky, jste trubelíny. Tak, dám si čapku. Ještě venku bude zima. Tak, už si vás beru. Tak. Takže, já přemýšlím, oni strašně knučí, jestli si vás... Já vás jenom pozdravím. Ahoj kompere, ahoj Kouby, ahoj Paťo, ahoj Sanji, ahoj Nio, ahoj Honzo, ahoj. Tak, jak se máte lidičky? Už jsme na místě, já vezmu vás, vezmu psy a pak se vrátím pro krabicu s těstíčkama. Takže momentíček. Zůstaň, jo? Vy jste dneska ale byli otřesné. Opravdu otřesné. Netahej, Kesino, nech toho. Furt jste kňučeli dneska, úplně otřes. Si tady strašně dáváte zabrat tady tomu postroji, protože ho úplně ničíte. Zůstaň. Hop, ale zůstaň. Ne, zůstaň. Belo, Kesi, tady zůstaň.